Tereza Elena Šínová si zajistila přímý postup do semifinále na krátkých překážkách. Terko, vy jste v hale v podstatě vůbec nezávodila venku, tak dost sporadicky. Co byl ten důvod? No, tak důvodem bylo vlastně to, že jsem půl roku byla v podstatě nemocná. Měla jsem mononukleózu, covid a další nemoci. Takže proto, no. Těch výpadků bylo tady opravdu hodně, tak to je asi velké zadosti učinění tady ten postup do semifinále. Jo, já jsem určitě moc šťastná, hlavně za přímý postup, protože jsem to moc nečekala, takže jsem vážně ráda. Ten čas nebyl úplně daleko od osobního rekordu, tak předpokládám, že ta ambice do toho semifinále bude hlavně ten osobák. Jo, určitě. Já bych ráda ve semifinále běžela právě osobák, běhá se tady fakt dobře, rychle, tak snad to vyjde. Tak se budeme těšit a děkujeme za rozhovor. Děkuju.